Královským příkantelem vášho hecujeho, jde ten kopec. Cože už to někdo vyslal? No, že si je porazili Ferry, ty vole! Nebudu hrát, nepřekvapil mě, že vyhrála dáma. Nevím, jestli se toto hodí tenhle kvůl, to jsou nás 43, ale... Nemohl jsem si pomoct. Takže máme, jo? Máme vítěz větší vítězů? Ano! Tak, gratulace vítězům! Potles! Gratuluju, super! Zarina utreduje.